Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady PeerCZ a já vás zde vítám u dalšího partu na naší sérii ze hry Half-Life Opposing Force. Skončili jsme tam, kde předešlém partu a to tady u tohodle, no, jak ho popsat? U nějakého Black Mesovského kosmonauta, který je namlečen do toho svého firemního skafandru, ve které a kde jsme ho předešlém partu hezky teleportovali, tam jste jeho trošku stísněné cimry sem zpět do reálného lidského světa. A co teda s tebou teď, chlape? Mám tě někam zavést nebo co? Jo, říkáš let's go, tak dobře, jdeme na to. Jinak co se teda krom tady tohohle stalo předešlém partu, tak narazili jsme na Gordona Freemana, dámy a paní, opět a zas, konečně, teďka v době, kdy jsme s Gordonem teda Half-Life Source skákali do toho teleportu na Xen. Jo, přímo v tom. Ano, jak zajímavé, jen se na to podívejte, přesně jak říká tenhle ten doktůrek tady v angličtině, já vám to tady překládám. Takže, kdo ten předešlý part s Gordonem neviděl, tak se na něj podívejte. Tak, a teď jdeme teda někam pokročit dál. Teďka už ani popravdě nevím, co teda včil. Máme tady chlapa ve skafandru, který já nevím, co on má pomoct, tak tak já budu doufat, že ho někam zavedu, kde mi třeba otevře nějaká dvířka, jo, kde si můžu třeba zebrat zase nějaké náboje nebo nějaké jinčí serepetičky. Jo, počkej, tohle by mi měl být schopen otevřít, protože já bych to nemohl být schopen otevřít. No, tak teďka on, no, takže už to chápu. No a ho to pustí, výborně. Tak proto jsme ho zachránili, už mi to docvaklo. Ou. Kyselino plivač. Tak to ne, počkej, musím si to stišit na sluchatkách, bo mi to řve, tak ať to nejde pak slyšet. Pojď! Jdeme. Jsi nějaký poslušný dneska. Kliknu a jdeš. Ale to nezakřiknu. Pozor, tě tam nepokoušou ty pijavice nebo co tam je. Ale tady můžeme konečně vědět plavat. Že by si tady dělali trošičku také panoptikum. Ti zaměstnanci z Black Mesa tady v tomhle tom komplexu. No chlape, budu tě potřebovat, pojď. Pojď mi otevřít ty dveře, no tak. Ano. Let's go. Let's open door. Jaj, dělej, nemám na tebe celý den, sice nám teprve uběhli. Ty vole, 2 minuty. Holy shit. Co nám moc dlouho nevydržel teda. Tak tady asi ne, dámy a páni, protože tady jako elektrika, že? A to zabije i nás, že? Ne? To jenom tak? Elektrizuje? Tak jo, vypadá to, že musíme najít jinou cestu dovnitř. Aha, já si tady toho nevšim, tady je to rozbité, voda vytekla, takže už to chápu, co to tu bylo. Tak jo. Oj. To ne, hoši. Co je? No tak. Počkejte mě. Počkej, tohle ne. Tohle to byla sebevražda. Jsem chtěl přepnout něco jinšího trošičku, no. Lékárničku. Ježišmarja, ty jsi rychlý. Ty jsi jak rychlý Gonzales, ty vole. To s takým blbečkem se do teďka budu štvat, tamto jsem předtím. Oni jsou tam dva ještě. Granáta hodit. Tak to byl jeden. A druhý. Kurva, jak tam mám vyskočit? Snad po tom výku, ne? A nebo ne, počkej, já jsem. Ne. Ergot? No, nejsem debil. Říkám po výku. No, jak tam teď? Počkej. Ale! Baterku. Tam bych se teoreticky mohl dostat. A jak? To je ve hvězdách. Aha, tady je průchod. Tady je průchod, nevím co řeším. Já vy jste si, vy se nezdáte jinak.
Jinak to jsou ti, už pravděpodobně co tehda po nás, nebo ne po nás, po tom Vědatorovi a potom Gardovi tam vystartoval, ne? Jak jsme přijeli tím vláčkem, šli jsme o patro, víš? To jsou oni, ne? Jsme teda já myslím. Neznám ten Half-Life tak dopodrobno, ani jsem si ten pisk tam té příšerky nezapamatoval, tak budu doufat, že jo, že už teda nic takového nevystartuje v podobě nějakého boss fightu nebo něco. Možná to byla jejich matka, kdo ví, ale tak... Tak asi ale tohle... Tohle bylo ono, no. Počkej, budu šetřit. Tak, tady pnout. Jo, tady jsou ty dveře, jo, kde jsme předtím chtěli, no dobrá. Zde nějaký podvodní panoptikum, ne? Akorát bez obyvatel. Divné trošku, ale tady ksenský krystal, pravděpodobně. Tak, jaderný matroš, heleme se. Už nepotřebuju. Jinak tohle bych mohl začít používat zbraň, kterou jsme našli v předešlém partu. A kde jsme zjistili, že to je něco jakoby na styl Big Fucking Gun. A jinak, tak. Výtah, který asi... to není výtah, vole, to je teleport. Nebo něco podobného. Na té podobné bázi. Oh. Ty vole, já nechci do té vody, jak mě to spavne. Já jsem asi udělal chybu, že jsem tu šel. Oh. Oj. Tak co, pod vodu nebo ksen? Typněte si. Pod vodu, vyhrál jsem. Kdo typoval ksen, druží mi stovku. Ale kam teď? Fakt musím pod tu vodu? Doufám, že tam je nějaká příšera. Počkej, proč jsem vystřelil? Vystřelil jsem si 20 těch. Zbytečně. Oj. Výborně. Haha, headcrab po něm zůstal, dobré. Nevadí. Nemít prachy nevadí. Joj. Tak najednou to nebudu používat přece. Dobrá. Hele. Klid. To chce klid. Headcrabe. Tak. Oj, zase pod vodu. Ještě tady chybí ty ryby, nebo co to bylo, ty svínské potvory, které nešlo nijak sejmout, nebo šlo je sejmout, ale strašně těžko. Tak, dej mi Big Fucking Gun, nebo jak já říkám, jsme byl Big Fucking Gun, velká foukající zbraň. Jo, to je ten, co po vás to háže, ty headcraby, myslím. Nebo ne, on utíká. Vůbec. Se mydlili navzájem mezi sebou, tak já toho využil. No, utop se, headcrabičku, utop se. Že se zutopil, udělej mi tu radost. No, dokonce zmiznul. Protože to je nějaká jiná dimenze, tak... tak dobrá. Tak, tam je další. Co bychom na tebe použili? Ať to trošku střídáme. Vezme ti tam ten. No? Ty vole! To je nějaká chyba Matrixu, ne? Co to má být, Hergot, tohle z toho? Tohle byla nějaká chyba, dámy a páni. Ale totální. Jo, přišlo to tam, slyšel jsem to. A ty jsi ještě nechcíp. Jak to, že jsi nechcípl? Vole, on nechcípl nikdo, tak co to tam křuplo, Hergot? Ještě žiješ? Nebo to by se jenom rozevřel hrudník a už si chcíp. Tak jo, nebudu blbnout s C4-kou. Myslím, že vydrží dvě rány. Došlo. Mrtvej. Hele, oblek, ten si vemu. Teda vemu, nabiju. Tak a jdeme dál. Dolu. Když to říkáte. Tak tady zase.
No, vy jste mi tu chyběli. Přesně o těch jsem před chvilkou mluvil, tak jim tam vypustíme vodu, jestli je to teda to, co si myslím. Hm. Asi ne, dobře, tady probugovává ten ocas skrz tu stěnu. Tak co včil teď? Jsem něco vypustil, tak podívám se zpátky nahoru, co jsem teda vykutil. Co jsem provéd, kruciš? Počkej, doufám, že ta ryba není tady, v té vodě. Jo, já už asi vím, co jsem udělal, jsem si otevřel tamto, jestli jsem tam teda tudma nevyplaval. Aj, aj! Aj, aj. Problém. Problém, já tam neproplavu kolem ní, hergot. Půjdu to teď. Ty vole, rychle, než začnu ztracet kyslík. A ne, dobré. Ale dělej jako už fakt, ale... Voda se vypouští pomaličkým tempem a já už, vole, tady lapám po vzduchu, no a co teď? Aha, dveře se otevřou sami, dobré, nemusím nic dělat. Super. Co je to tu? To nefachá! Kurva. Jsem se lekl. Ou. Oh. Já jsem se, to je výtah. Ní skřičky. Co já to s něma mám proskočit, nebo co? Oného, počkej, už vidím. Já na to si vezmu co jiného. Nejsou tak tupé, jak jsem si myslel. To už jako mi tu bude nahrazovat ty původní ty? Ty co střelili ty blesky po mě, to bych tu radši měl tyhle, než tyhle, protože oni jsou tyhle přesně jak svině. Ježíši Kristo, má nějakou zbraň, do prdele. Sakra. No. Ježíši. Co to je? Co to je, sakra? Nová zbraň, další? Podívejme nějak rychle, ty zbraně teďka dostávám. Další matroš. Injekce, dej mi. Potřebuju. Ne? Tady to není jak v tom. Cry of Fear, že si vemu morfin a píchnu si. No dobře, no. Oh, slyším rybičky. Doufám, že se mi na ty neotevřu dveře a to se na mě tu nevyplaví. Ježíši Kriste. Ježíška, já jsem to zaskočil. Co je to? Já bych už to chtěl někoho použít. Teď já mám aspoň konečně šanci se je pořádně projnout, tyjo, dosti velké, no. Kurva, jak to bych měl respekt i v reálu. Co je to? Xen? Tak nakonec se dostaneme na Xen jenom takhle po částečkách vždycky, jo? Dobrá, tak jdem dál. Aha. To jsme byli na tom Xenu hodně dlouho, to jsou také teleporty tady jenom tak otevřené. Hm. Co jako? Zpátky nemůžu. Jo, tady je tlačítko. Které dveře se nám otevřou. Aha. Ježíši Kriste, já už asi vím. Pokud teda nejsou ty dveře otevřené, tak se vyplní moja teorie. Je tomu tak, no. Budu muset proplavat někam kolem těch rybiček, ale kde, sakra? Ty vole. Maximálně, že bych jim tam hodil granát, jestli to teda... Jde do té vody hodit. Nic jim to nedělá, ale... Ty vole, té situace teďka. No moment, počkej. To nejde do vody? Ještě jednou. Na ně to buď nepůsobí, nebo to nejde do vody.
Ty vole, kam teď? Kam teď? A tu. Tu, tu, nahoru. Dobré. Ty vole, tak tohle bylo teďka těsný. Hele, další kapitoly, tak jestli takhle ty kapitoly budou na sebe navazovat takovouhle rychlostí blesku, tak bych to snad během několika partů mohl být dohrané. Rychlostí blesku. Au, para, para. Vždycky nám tady rytmicky ty, blířka, dveře, jo. Ještě jednou uložit, že nevím, jak by se mi to načetlo, kdybych zrovna reloadoval, aby mi to náhodou nespadlo. Oj! Ty vole, teď jsem trošku skočil. Jsem si chtěl vzít lékárničku a nejenom bum. Konečně mám zase taktiku, ale... Zase ta taktika nebude dlouho platit, protože podívejte se na ty naboje. Je špatný. To je velice špatný. To je nějaké konečně... Non-podmořské panoptikum. Observation area. Je skvělé. Jo. Něco tady, počkej, jinak. Chtěl bych si vyzkoušet teda tu... Tuhle zbraň, ale nemám do ní moc nabojů teda. Uvidíme, co to udělá. Půjdeme zpátky, jestli tu náhodou. O! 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 Oj, oj. Aha, to je... To je takováhle pizdovinka, jo, jenom. Aha. Aj, aj, jo, nabíjí se mi to, dobře. Ty vole, tak jestli to tu bude takové, tak jako o hodně lepší než ručka šmatralka, ale... Na něho to asi nepůsobí z toho důvodu, že mi odpovídá stejnou minci, takže na tebe odpovím takhle, hochu. A máš to. Ježiš! To zbraň je proti mně, ty... Ty si děláš se... Aha, já už to jednou... Já už jsem to jednou zebral a pak už to zebrat nemůžu. Ty, tak to bylo dobré, jak to pomyšl, aby se mi vybavila trošku Adamsova rodina, tak trošičku po sci-fi stylu, nevím proč. Aha. Tady se mi to nelíbí. No. No, vím proč. Tyjo, co ty seš? Ty seš ten z Xenu, ne? Ten mega... Ta maminka od těch headcrabů, ne? Jak se jmenoval? Jak se jmenoval? Gornach, ne? Nebo tak nějak... Ty seš nějaký vzdálený příbuzný? Moje lepka. Jak se to kutálí? Tak jo. Tak vypadá to, že budu muset trošku jinak zapůsobit. To odportovalo někam do řití, no dobré. Dobrého problém míň. Super. Myslím se, že ho to aspoň rozkřupne, ale hovno. To byl další výtah, tak... To budu skákat teda až... Až to... Až budu chtít vyjet nahoru. No. Dobrá. Hele, zvířátka tady jsou pravděpodobně. Utekla, no. Uteklo, no tady ještě nám neuteklo. Haha. Teď nejsi taky frajer, co hochu? Oj. Na čem jsem měl tu? Jo, rakety nemám už. Špatný. Ty, on vydrží granátu. Tu vole, dva granáty, jo. Hele, něco nového, co to je? Nějaké sci-fi krtince, nebo co? Prasátko. O Ježíši Krista, já jsem chuj. Já jsem chuj! Já si to vypustím. Co je tohle, vole? Aha jo, to jsou ti broučci. Ty si pamatuju z Half-Lifeu, ale než si je to, tak ještě... No, tak. Nenecháme ho tu trpět přece, ne? Nenecháme ho chcípnout hlady, když už jako... Když už chcípne tak jak tak.
Hele, tady ještě můžu. Ale počkej, tam ještě byl jiný průchod. Pusťte mě tam zpátky. Mě tam. Ještě tady, ne? Mě něco. A! Já jsem tu nešel kvůli tomu, jak jsem to uviděl, tak hnedka k tomu radši jdu. Nevracel jsem se určitě kvůli tady tomu, určitě ne. Dobrá. Hovado. Zasranej. Až otevř to a neser. Kde je? Tady je. Tak. Jaderný matroš. K. Dobrá. V případě se pak můžu vrátit tam k tomu výtahu, zkusit rozbít sklo a teď se ale půjdeme podívat sem, jestli tu něco není. Co je to tu? Jo, aha, já jsem si to takhle obešel, tady to předtím nešlo otevřet, tam se mi spavnul ten debil. No, o, už to. Už jsem doma. Už jsem doma. Tak jo, tak jdeme. Tak jsem mě zbytečně si se tady teďka vracel tam a zpátky. Teď projdu? Ne, neprojdu. Tak zkusím rozbít tady sklo, ne? No, jako... Aha. To se nemusel rozbít, tak no. Dobré. Dej mi tohle, no. Ještě jsem měl pořádně šanci si to vyzkoušet na větším počtu, tak... Snad něco takového bude. Kam mám jít? Jo, tam nahoře je průchod. Dobré vědět. Ježiši Kriste! No, ještě jsem to uložil. Tyhle ty... Jo, žebříkový systém. Jo. Že já se vůbec rozčilu, že já se vůbec ptám, co to je za... pizdovinu! To je komedie, ty vole, teďka. No, výborně. Ten, no, ale dveře jsou opatrný. No, patro. Kousíček, níž. Ok, dobré. Jsem bezpečí, aspoň prozatím. Chci to nepodívat, co to dělá teda, nebo kam se dostaneme a co můžeme udělat s tou zbraní ještě. Ježiši Kriste, co zase... Oj! Ježiš, tady už dokonce přizpůsobují podmínky planetě Xen. To buď udělali ti naši, anebo už si to přizpůsobují ti Mzaci. Už to chcou kolonizovat, ten náš svět. Hajzlové. Je výtah. Dobrá, ale... Když tam půjdu... Ty vole, co to je? Uhni do prdele. Ten nejde rozbít zabranu? Danger. To jsem se dostal teda, ale jo, můžu tam jít, ale nechce se mi, já pojedu výtahem radši, to je asi na výběr, jakou cestou bych mohl jít, pusť mě. Sedmička, tak. Tak a výtahem půjdu. Zase dalším zradným výtahem, je tu něco nějaký, výtahová služba, ne? Tak jedeme dolů. Čas na jumping. Náhodou ne to. No význu v zemi, protože tady to je jak říkám úplně známý bug, takže... Nerad bych se to stalo znovu obětí. Že už se mi to tu jednou stalo, naštěstí se odseknu teda. Tak. Oh. Dobře. To je nějaké špatné, akorát to... Jo, má to alternative fire. A jo, to je nabíjení, aha, já to můžu alternative fire nabíjet. Aha. Aspoň to tak tváří teda. Ještě jednou ukáž. Aha.
Já to pustím a je to nabité. Dobrá, nějaká taková zajímavá obechcavka. No dobrá, já nejsem proti. Hele, tam je těch prasatek, hle, ty. Teď si mravenečci. No počkejte. Ale než to tam dopadne, tak... No, výborně, nemám. Tak broučky jim tam hodíme. Ty vole. No, ničte se mezi sebou, to jsou nějaké ty jejich... kobylky nějaké si myslím. Tohle budu používat jak sůl, tohle to. Jo, to je také tomu, to je ta mlativá vrba z Xenu, takže s tím asi nic neudělám. Tak jo, z takého malinkého prostoru skočím a já se zabiju, to je super, no. No, jde to do řití, musím jenom vyzkoušet, kam to letím, no. Dobra. Tak sem asi, ne? No, další výtah, já doufám, že se nevracím zpátky, protože to je úplně stejný výtah, na který jsem před několika minutama zpět nastupoval. Hele, co to je? Že by nějaký náznak nového nepřítele? Aha, ne, to je zbraň! To je samé nové zbraně, ty. Já můžu si vyzkoušet, co to dělá, aspoň. Oj, hustý! Co to je? Ježíš! Neponcej mi tu tak! A já toto budu potřebovat naboje, nebo ono se to nabíjí? Je to automatika, nebo se to samo nebo to musím nabíjet? No. To asi není automatika. Dej mi tohle. Tak. Přímo těch 10 na tebe padlo. A no, počkej, než tam půjdu. Co tohle? O! Už to sebrat? Co tam jsou zase ti broučci, ne? V tom určitě. Tak, tady jsme kde? Aha, máme nějaké světýlko. No dobré. Pardon. Než půjdu k tomu světilku, tak se podívám teda... Aha. Aha jo, tady je ten výtah. No a teď... No proto jsem si říkal, že mi to teďka nepustí zpátky, ne? Dobrá. Tak jo. Tak jo, co to ty za světilko, co zas... Aha ne, to mě vede někam? Nebo to jenom nějaká světluška? Aha, zmizlo. Něco paranormálního. Tak. Další prase. Tak. Ty s tím umíš, není co řešit. Tak, data control operation. Tam mám namířeno. Aha, aspoň že to není žádná rozdvojka, no dobrá. Čudlík. Červený, co, odpalíme ICBM-ku nebo co uděláme? Aha, to je hologram. To jste nějací pokročili, když ještě hologramy nemáme ani my. No, aspoň já teda o tom nevím. Nebo možná máme nějaké, ale... A já se nepohybuju v takových... oblastech, abych věděl. To mi trošku připomíná Star Wars.